Když Agrael nabere do mý váhový kategorie, jo, tak s ním dám fight v O2 Arena. Shit, hoši, takový vyhlášení, ty vole. No nějaký čas, ty vole, je čas nabírat váhu, hoši. Je čas nabrat úplně pořádnou váhu. A bude jenom má je O2 Arena fight, chlapci. Tak pojď. Kteří už ani neví, k čemu by mě vlastně měli přirovnat. Když běžím, vypadám jak lavina. Dobrý svaly, dobrý sval. K85. Oh no, nemám káru jako Batman. Jsem Batman a nedat jezdím busem. Za pipama běhám jak slepice za tlusem. Přináším tlustej rap na zlatým podnosem. Monstrum, že? Vypadám jako hokej. Jsem zvědavej na něj, bože. Však to znáte, ne? Jo, jaký mám hype, kámo. Tam píšou The Legend Killer. Jest tak mě na vytrolí, že to pode mnou praskne nebo něco. Musím se aklimatizovat, schovat se, anebo z toho brzo bude provar. Když byl ještě malý, hral si jako pička. Z prolezačky spadla a praskla mu hlavička. Na chodníku lešel a tek mu mozeček. Ve škole mu proto říkali blbeček. Se jenom smál, protože už věděl, že bude hovat král. A kurva, metal přišel, metaliství, metalistictví, bičo. Na hlavici seděl, skončil jsem. Dál, aby už mohl rád, nepřátelé s přílete, na to si smál. Kurva, piča, kurva, drát, já už na to můžu znát, kolem čáme asi já na vaše matky moment. No, ale no tak, pokračujeme? A tak pověsil si na sebe nejdůležitější vlajku. Udělal pár videí a dostal tonu lajků. Řekl si, to je paráda, dál si můžu hrát. Tak ty plešatá píčo, teď tě vymažu z povrchu země a přeberu tvoje sapsty, kundo. Hahaha, dobrý vtip, to bys mě musel nejdřív chytit, ale do Vánoc tu stát nebudu. A mám tě, ty kundo. A u dopíči je rychlejší, než jsem čekal. Čuchni si mých podrážek, šlápnul jsem venku do hovna. No půj, teď mám hovna v očích, kam mě to kurva vezeš? Vykastruju tě, ty mohelnická špíno. Ne, prosím, ne, moje agrouličky, Tereza s nima má ještě plány. Au, ty zmrde, tohle ti vrátím. Ujebu ti nohu, ať se víc podobáš svýmu strýci Martinu Rotovi, ty to sračko. To je můj otec, ty debile, au. Je na čase, abych ti ukázal, kdo je tady tvář českýho Twitche, ty kundik si chce s načesaným hárem jak Dominik Ferry. Jen počkej, až budeš stanu. Ležet, kurva. Nešahej na mě, ty teplouši. Tomuhle triku říkám, dej mi sap, nebo s tebou mrdnu o zem, ty sráči. Au, kurva. To máš za to, že využíváš fanoušky, aby ti vozili žrádlo, ty líný prase. Leny to vozí dobrovolně, ty zmrde, navíc jenom závidíš, protože by se jim tvoje objednávka nevešla do auta. Rozbiješ mi brejle, ty sračko. Hej, Karle. Co je, kurva? Schody. Au, kurva, ty píčo, to si posral. Ha, Medmonk Salto. Tady máš židli pro svoje hosty. Děkuji. Au, au. Připrav se, padá bomba. Ne, au. Karle, co tu do píči chrápeš, máme zápasy. Nech mě, kurva, na pokoji, jsem po obědě. Já to vyřeším. Au, ty plešatá svině, teď si mě nasral, plešingre, udělám z tebe novou klávesnici. Au, zmrde, au, kundo, to je za moje koule. Au, do píči moje koule. Vrtulka. Au, vajs, to bolí. Ratata, projedu se na tobě jako na levný děvce. Au, zlomil si mi záda, kundo. Vojtěchu, proč je tu do píči ten kufr? Schoval jsem do něj piškotá a sírovýho mlsouna. No do píči, já si říkal, že cítím pochutinu, nebojte se, miláškové, hned jsem u vás. Lolčede, on nám na to skočil, teď ho pořádně vyprnkujem, omegalul. Co jsi to řek, ty vejce z opičí prdelí místo ksichtu? Nic, jenže jsou tam ještě těstoviny s takovou omáčkou od Magy. Mňam, do píči, jestli to tam nebude, tak ti, pane hochu, roztrhám tvoji slipknot bundu. Hý, is nic netušit, hahaha. Au, do píči, to byl podraz. Za to s tebou vyrazím tuhle klec, ty debílku. Kurva, kde se tu vzala klec? Jsme ve videohře, ty hovno, tady je možné všechno. Karle, volá tě máma na večeři. Už letím, mami.
do skurvenýho análu tohle bolelo. Jdeme zpátky do ringu, ty sračko. Au, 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 to si děláš prdel. Přišlo pátý kolo, je čas tě ukončit, ty zmrde. Do píči, co se stalo? To já nevím, ty čivej hajzle, asi si zase nezaplatil za elektřinu. Počkej, Karle, co to do píči je? Kdo to je? Vítám vás, přátelé, vítám vás. Do píči, co je to za alfa samce? Žádnej alfa samec, dává si na hlavu tanga svojí přítelkyně. Ha, tak to je síla, ha. Otvírám znovu vrátka od svojí sexuální poradny. Ne, tak to nedám, musíme ho zastavit, Vojto. Nemohu víc než souhlasit, Karle, jdeme na to. Podrž mi toho hajzla, Vojto, ukážu mu hrubou streamera bratra. To je za naše černé bratry. Jeho Karla. Ty rasisto, mrdnu s tebou jako ty s Fortnitem. Tenhle trik se jmenuje Pavle, táhni z Twitche. Tak Vojto, rasisty popíjející mlíko tu nechceme. Teď ti natrhnu prdel, ty hovno, tohle mě naučil sám Ray Mysterio. Jo, Vojto, skoči na něj jak ta opica, co krade bagety. Dělej, počítej, ty vyjebaná zebro, vyhráli jsme. Ty vole, tak to byl zápas, díky Karle za pomoc. Strci do prdela, Karle, ještě Karle, zežer ho! Prosím vás, pane, nemáte mlíko. Vojto, já ti koupím k Vánocům tadyho figurku. Dobře, Karle, děkuji, bude se hodit na dalšího Silvestra. Oslavujte nás, vy kurvy, jsme kontroverzní. Tak dáme z Írovýho Milsou na zavolám Linimu. To beru, ty pleško. Achu. A tak to respekt, kámo. Tak to jako velký respekt tomu, kdo tohle zajebal, kámo. Tohle si musím přečíst. Datel, vyzývám tě na zápas, který konečně proběhne. Slyšel jsem, že jste populární takhle zápas. Kámo, jsme mluvili. Kámo, tady o figurku ti nekoupím, na to mám málo sabů. Respekt, kdo to dělal, jako hodně hustý, hodně hustý.